Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. V tom domě straší je animovaný téměř hororový film o několika dětech, které se rozhodnou vydat do děsivého domu a věřím, že hodně z vás tenhle film někdy dříve vidělo, ale už jste na něj možná zapomněli. Tohle je filmová chvilka, kde se podíváme na film a rychle si shrneme, o čem vlastně je. Čekejte hodně spoilerů na celý film i konec filmu a tunu hlubých vtipů. Je krásný příjemný podzim a malá holka z mých nočních můr jede na tříkolce a zpívá, co nejfalešněji to jde. Pak ale narazí na strašidelný dům, ve kterém žije starý muž, který nechce nic jiného, než aby všichni vypadli z jeho pozemku, a tak jí tříkolku rozbije a pošle jí pryč. A tohle je naše první hlavní postava, DJ. Ten řekne mámě, že jejich starý soused sebral další tříkolku a že s jejich sousedem je prostě něco špatně. Máma mu řekne vcelku očividnou věc, že je možná trochu divný sedět celý den doma a sledovat, co ten chlap dělá. To ale bude muset počkat, protože jeho rodiče jedou na výlet. A tady je naše druhá postava, který říkají Burst. Trošku ne zrovna fajn přezdívka, kterou nechcete úplně slyšet od nejlepšího kamaráda každých 5 minut, ale fajn. Takže DJ a Burst jsou v klidu o samotě a každou chvíli bude Halloween. Burst je nadšený, ale DJ řekne, že letos už chodit po barácích pro bombóny nechce. A teď přijde moment, který mi trochu uniká. Burst hodí míčem, ten se odrazí zpátky jemu do obličeje, zasáhne ho a nějak se dokáže odrazit až na trávník k sousedovi přes celou ulici. To by musel být hodně silný úder. Takže míč je na trávníku souseda a ani jednomu z nich se tam vůbec nechce. Burst tak začne trochu nutit DJ, aby tam šel, když se cítí tak dospěle. DJ řekne, že pan soused smrti ještě nevylezl z domu, aby míč sebral, a tak možná spí, a tak se DJ vydává pro míč. Pak ale soused vyběhne a běží k němu. DJ se lekne, zakopne a zničí přitom kus trávníku. To pana souseda trochu naštve, a tak DJ je chytne, zdvihne do vzduchu a začne na něj křičet. Křičet je ale většinou špatný nápad, protože pan soused dostane infarkt. To dům trošinku malinko naštve. DJ si myslí, že souseda zabil a začne se mu dělat špatně. Ale potom přijede jeho chůva a DJ je okamžitě jako OK, dobrý, už jsem v pohodě. Tady přichází naše otravná postava číslo 1. Chůva Z, která je tam prostě k tomu, aby byla otravná. DJ jde do pokoje spát. V jeho snu se ale dům rozhodne pomstít a stín se dostane do jeho pokoje a zaútočí na něj. Jak děsivé. V 11 večer už to bude ale děsivější, když mu doopravdy někdo zavolá. V telefonu ale není nic slyšet. DJ se tak rozhodne zavolat zpátky a tam se dozvíme, že buď má hodně dobrý sluch, nebo jejich soused má ten nejhlasitější telefon v zemi, když DJ slyší přes zavřené okno a přes celou ulici a přes další zavřené okno a možná ještě nějakou tu další zeď, jak u souseda zvoní telefon. Co si budem, to už ale DJ trochu vyděsí. Jo, a tohle je Zjin přítel. Kostra, nebo tak nějak, hele, většina lidí tady má vážně blbý jméno, OK? DJ se jim pokusí vysvětlit, co se stalo, ale ani jeden z nich mu prostě očividně nevěří. DJ se tak rozhodne zavolat Burstovi, aby se na to šli podívat. A jak děti v děsivých filmech dělávají, tak jdou. DJ ještě přeslechne rozhovor dole mezi Zí a Kostíkem. Pan soused otravoval děti už nějakou tu dobu a když bylo Kostlivákovi 10, soused mu ukradl vážně kůl létajícího draka. Jak srdce rivné. Zí se pak na Kostru naštve, protože se začne chovat jako hovado a vyhodí ho ven. Kostě totálně namol, přijde na trávník sousedova domu a začne ho ničit. To dům naštve a tak otevře dveře a začne ve dveřích hýbat Kostíkovým starým drakem, který září. Jo, měl pravdu, to byl vážně cool drak. Kostík jde za ním a je vtáhnut do domu a stává se tak první téměř obětí našeho filmu. Takže zpátky k našim hrdinům. DJ Burstovi řekne, že ten dům je divný a že to musí prozkoumat, a tak se pomalu a opatrně dostanou k domu a sledují ho. Burst se tak rozhodne zahrát si na hrdinu a přiblíží se k domu, kde zazvoní, aby DJovi ukázal, že si to jenom představuje. A dům z toho nemá úplně radost, protože se začne hýbat. Kluci ale stihnou zdrhnout. A dobré ráno. Z je probuzena zvukem zvonku. Tohle je naše další důležitá postava. Jenny, která prodává po domech sladkosti od její školy. Skvělý, hádám. Zí si po dlouhé debatě nějaký sladkosti koupí a přesouváme se zpátky k našim dvou přeživším útoku domu. Burst a DJ celou noc ten dům sledovali. Naše prodávající se sušenkama se ale chystá udělat malinkou chybičku, když jde k děsivému domu. Dům se zadne, rozhodne přeměnit a zaútočit. Což moje otázka v tu chvíli je, nikdo to nevidí. Vážně, nikdo.
Dům začne dělat hodně věcí a trvá to i docela dlouho. Někdo by si musel všimnout. Ale podle všeho, ne. Jo, a Dům taky sežere psa, ale znova nebojte se, je v pohodě. Jenny se rozhodne zavolat policii. Děcka jim řeknou, co se stalo, a pokusí se to i dokázat tím, že DJ začne šlapat po trávníku. Ale samozřejmě se nic nestane. A tak se děcka rozhodnou hledat pomoc jinde. Reginald Skalinsky. Ten překvapivě vážně pomůže a řekne jim, že by se mohlo jednat o dům ovládaný duší zemřelého člověka a že pokud chtějí ten dům porazit, musí zaútočit zevnitř. Jo, to zní bezpečně. Děcka si všimnou, že od té doby, co je soused pryč, se nepřestalo kouřit z komína a tak musí uhasit oheň. Bust tak od taťky, který pracuje mimochodem v lékárně, vezme tunu lahviček léků a vytvoří falešnou figurínu dítěte. Do té dají léky a dají ho domů, který usne a pak uhasí oheň. Jo, to zní skoro jako perfektní plán, akorát si teda nejsem jistý, kdy přesně si mysleli, že na ten dům budou mít léky účinek. A skoro to i funguje. Dům je připraven figurínu sníst, ale potom přijedou policajti a plán zastaví. Páni policajti jdou pak ale dům vážně prozkoumat a dům už to tak trochu nedá a jednoduše prostě je sežere. Dům potom sežere i policejní auto, ve kterým jsou i děcka a ty jen těsně uniknou sežrání. Ale jsou uvnitř domu a překvapivě pořád naživo. Takže fajn, jsou uvnitř a dům zase spí, takže ani neví, že jsou uvnitř. Trochu divný necítit, že něco leze přímo uvnitř vás, ale fajn, chápu to. Děcka se potom leknou a začnou střílet do visících koulí na stropě, které způsobí, že se dům začne dávit a vyplivne trochu vody. To se potom bude hodit. Nicméně po chvíli dům zase usne. Takže plán je najít oheň, ale potom se děcka propadnou podlahou. To by dům zase mohl cítit, ale jo, prej ne. A tak jsou ve sklepě, kde je nejen tu na hraček, ale i zámek, který DJ odemkne klíčem, který soused předtím upustil, když mu DJ způsobil infarkt. A tam najdou Constance, mrtvou ženu zalitou v betonu. Jop, to je na dětský film docela temný. DJ jako úplný pitomec potom na tělo spadne a beton praskne. Buď je to hodně špatný beton, nebo DJ váží několik tun. Jako jo, dřív tam bylo tělo a teď je tam jen kostra, takže to byla dutá schránka, ale stejně by to nemohlo tak snadno prasknout. Dům o nich teď ale ví a tak začne světlem prohledávat sklep. A tady si zahrajeme malou hru, která se jmenuje Kdo z nich je idiot? Když dům začne házet basketbalovým míčem o zem, Burst se zvedne a jde pro něj. Ano, Burst je idiot. Jo, takže Burst je pryč. Jenny potom zakřičí a vysaje jí trubka, takže i ta je pryč a jediný DJ dokáže utéct po schodech nahoru. Jenny je nahoře vyhozena z trubky ke krku, ale dokáže se udržet mimo něj. Burst takové štěstí nemá a je hozen přímo do krku, kde se zachytí prkna. DJ je potom taky hozený do krku a chytí se Bursta a tak Jenny musí něco udělat. V tu chvíli si všimne části, která vyvolává dávivý reflex domu a skočí na ní. Což způsobí, že z krku se ven vyvalí voda a dům je jednoduše vyzvrací ven. A tak jsou zase všichni v bezpečí venku. Burst se rozhodne, že toho měl dost a odchází domů. DJ se chystá taky jít domů, ale v ten moment přijede sanitka. Soused je naživu. Pan soused začne na dům mluvit a ten má pořádnou radost. Ale DJ potřebuje vědět, co se stalo a soused jim to řekne. Constance bývala kvůli její váze v cirkusu a vystupovala jako obří žena. Pan soused se do ní zamiloval a pomohl jí se z cirkusu dostat. Stavěli dům a Constance, potom co jí otravovali děti, spadla do jámy a zalil jí beton. Soused dům nakonec dostavil a z Constance se stal ten dům, který nesnášel děti. Jak srdce trhající, ale paní milá Constance se pořádně naštve a dům se začne hýbat. Jako vyloženě, narostou mu ruce a začne chodit. Jo, to znova vytváří zase pár otázek, protože neutrhla si teď paní dům celou spodní část těla, která byla pod zemí? To nemohlo být fajn. Děcka tak začnou utíkat a dům běží za nima, ale pan soused má lepší plán. Dynamit. Jo, to je taky možnost. Domu se ale úplně nechce umřít a tak souseda chytne. Děcka ale ukradnou bagr ze stavby a na dům zaútočí. Soused dá DJovi dynamit, skvělý rozhodnutí, a dům je ještě párkrát pořádně sejme. Tohle se trochu špatně popisuje, protože se děje vážně hodně věcí. Bus s jeřábem i domem sjedou do jámy a dům se rozpadne. DJ a Jenny jsou jako, cool, dům je mrtvej, ale dům se znova složí dohromady. DJ vyleze na jeřáb, Jenny zapálí dynamit a tak dále a tak dále a nakonec DJ dokáže dynamit dostat do domu.
ten vybouchne a dům je mrtvý. Pan soused se naposledy rozloučí s jeho ženou a je vyhráno. Jo, a všichni, koho dům sežral, jsou v pohodě. Takže tohle je film, u kterého mě trochu bude zaslepovat nostalgie a tak se to pokusím vzít, co nejvíce objektivně to jde. V tom domě straší je prostě fajn film, ale jsou tam problémy. Některé scény jsou prostě zvláštní a otravné, především některé Bustovy hlášky a zvuky, které vydává, jsou otravné a postupně jich tam je až trochu moc. A příběh, ačkoliv je jednoduchý, vypadá jako, že není dělaný na tak dlouhý film. Stejně tak i animace vypadá teď už trochu zastarale a někdy docela zvláštně, ale myslím si, že by to stejně nemuselo většině lidí vadit. Tohle je film, který bych stejně doporučil, protože celkové provedení dokáže některé chyby dobře vynahradit. Není to nejlepší animovaný film všech dob, ale rozhodně se nejedná o špatný film.